Co tady děláte? Tady nemůžeš být. Wendy, myslím, že mu můžeme věřit. Oni mě nechtějí sníst? Aha, líbí se jim. To je Junior. Tohle je Albert a tohle je Mina. Ahoj. Dinosauři už vyhynuli. Já se postarám, aby to tak zůstalo. Dokud jsi s námi, jsi součástí této rodiny. Můj kamarád Dinosaurus. Ztracené tajemství. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Hlučné potrubí pana Duška. Dobré ráno, Bořku. Pojedeme dnes k panu Duškovi? K panu Duškovi? Je, můžu s vámi? Dneska tě potřebovat nebudeme, Julčo. Jedeme vyměnit kotel. Prosím, Bořku. No tak dobrá, víš co? Povezeš mi bednu s nářadím. Jeď s ní rovnou k panu Duškovi. Vyzvednu u Jacka nový kotel a pak se tam sejdeme. Jupi! Dokážem to opravit? Jasně, dokážem. O, no, tak zatím. Zdravím, pane Dušku. Jej, Danánku, ahoj, Julčo. Ty jsi mi přijala opravit kotel? Ne, já jen vezu Bořkovo nářadí. Víš, jde o to, že jsem se chtěl Bořka napřed zeptat na ty podivuhodné zvuky. Jaké zvuky? Takové divné rány. Je to slyšet po celém domě. Nechtěla bys si to poslechnout? Já? Dobře, jdu tam. Ahoj, milý. Vidím, že kotel pro pana Duška dorazil. Koukám, že dorazilo i něco dalšího. Ano, králíčci. Jsou paní Burdové a já je hlídám. Pojď, Béďo, naložíme ten kotel. Jasně, Bořku. Ještě budeme potřebovat pár měděných trubek a těsnění. Hned vám proto dojdu. No, víš, teď to zrovna není slyšet, ale když... Co by to mohlo být? To nevím, Julčo. Co, když je to třeba... duch? Pro pána Jána, to mě tedy nenapadlo, nebo by to mohli být mimozemšťané z jiné planety. To je ono, to je to bouchání. Já odtud mizím. Julčo, co se stalo? V domě pana Duška se ozývají prapodivné rány. Myslím, že je to duch. Takové věci jako duchové neexistují. Ty zvuky vydávají staré trubky ústředního topení. Když je kotel už starý, tak se někdy stane, že to v trubkách rámusí, když jimi teče horká voda. A proto ho vyměníme za nový. Ukážeme ti to. Ne, to je v pořádku, Bořku. Radši se vrátím na dvorek. Tak zatím. S Bohem, Julčo. Tak mě napadá, že to možná přece jen mimozemšťani nebudou. Zní to, jako by bylo pod podlahou nějaké zvířátko. No jasně, to bude krtek, těží pod zemí. Neboj se, krtko, už do... A ne, tohle nářadí je moc malé. Potřebuji nějaké větší, abych ta prkna nadzvedl. Už vím, na zahradě mám železné páčidlo, tím to určitě půjde. Tak, všechno je vyloženo. Jdu na to, začnu nahoře. Na co je ta hadice, Týno? Tou se odčerpá voda z trubek. Čemu to bude dobré? Aby Bořek neudělal v domě žádný nepořádek, až tam bude dávat nový kotel. Aha, už vím. Maxi, podej mi prosím tě ty pytle. Musím do nich dát staré trubky. Dobře, Týno. Tohle? Ty jsou ale chatrné. Podívej na ty díry. Mám nápad. Zajdeme k Jackovi a přivezeme nové.
To je vážně divné. Už to nezní jako bouchání, ale jako když někde teče voda. To snad ne. Možná, že mi pod domem teče řeka. Ach jo. Až pustím ven toho krtka, co dělá ty rány, mohl bych se pokusit tu řeku zastavit. Jihe, co to bylo? Je to slyšet ještě víc. Těch krtků tam musí být hromada. Musím ta prkna honem rychle vypáčit. Bezva. Staré trubky jsou venku. A teď ještě kotel. A je to. Co to bylo? Ta rána mě vyděsila. Odkud se to ozývá? Trubky to být nemůžou. Týna už z nich vodu odčerpala. Zdravím všechny. Co pak, Jacku? Něco jste ztratil? Tomovi bohužel utekli králičci, právě když jim chtěl dát krmení. To je smůla. Podívejte, tamhle je jeden. Zkusím ho chytit. Jejda, utekl mi. Další už jsem pochytala. Posledního jsem bohužel nechytila. Ach jo. Neboj se, hned ti ho pomůžu najít. Ale napřed, co pro vás můžu udělat, Týno? Nemáte nějaké pytle, Jacku? Někde jich tady pár leží. Ano, tady jsou. Prima, moc krát děkuju. Pojď, Maxi, jedeme. Tak, tati, teď se můžeme podívat po tom posledním králíčkovi. Tak a je to. Co se tu stalo? Víte, jenom jsem tedy... Ty už se zvrátila? Co se to tu děje? Myslím, že mám pod podlahou krtka, možná i víc. Dělají tam hrozný rámus. Jak vás to napadlo? Ty rány se vytvářely ve starých trubkách. Aha, ale proč jsem slyšel tu vodu? Určitě tady pod domem teče podzemní řeka. Ale to jsem jen já odčerpávala vodu z těch starých trubek. Aha, ale pak jsem slyšel opravdu příšerné rány. Ty jsem dělal já, když jsem vyndaval starý kotel. No jo, jasně. Jsem v odhalování takových záhad výborný, víte? Ano, takže pokračujeme v práci, Týno. Kdybyste tuhle práci nechal na mě, pane Dušku? Dobře, Týno, půjdu se tedy trochu opláchnout. Dokud vám nedáme nový kotel, nepoteče teplá voda. Mám nápad, co kdybyste se zatím vykoupal u nás? To by bylo báječné, Bořku. Poslyš, Maxi, zajdeš s tím kotlem na skládku a pak dáš pytle se starými trubkami na dvorek. Zítra je odvezeme k recyklaci. Mohl bys odvést na dvorek pana Duška? Dobře, Bosku. Pojďte, pane Dušku. Zůru na dvorek, Maxi. A v tu chvíli začalo to strašlivé bouchání. Buch, buch, buch! Co to bylo, Julčo? No, Bořek říkal, že to dělají staré trubky. Ale já myslím, že to byl duch. To je strašidelné. Pane Dušku, se vám nic? Kde pak, Julčo, jen jsem pracoval. Jsem trochu umazaný a tak mi Bořek dovolil se u vás vykoupat. Pane Dušku, slyšíte to? To snad ne. U Bořka se ty rány ozývají taky. Třeba jste sem přivezl toho ducha. Je zřejmě v mém kotli. Ne, ne. Zůstaň v klidu, Maxi. Jen ho opatrně polož. Velmi pomalu. To se mi nelíbí. Třeba bychom k němu mohli zkusit promluvit. Haló? Duchu v kotli? Ahoj, Vesmore. Tiše, Béďo. Pan Dušek právě mluví s duchem v jeho kotli. Ale duchové přece neexistují. Jen poslouchej, Bořku. A počkejte chvilku. Ten divný zvuk vychází tady z toho pytle. Podívejte, to je králíček.
Oh, to je ten, kterého hledala Milly. Ty divné zvuky dělal on, jak ťukal trubkami o kotel. Abyste věděli, já jsem si nemyslel, že je to duch. Ani na vteřinku. Jsem totiž v odhalování takových záhad jednička.